Ačkoliv Samsung se většinou snažil upoutat pozornost hlavně na řadu S, tak opravdovou vlajkovou lodí byla vždycky řada Note. Modely z řady Samsung Galaxy Note se vždycky snažili zaujmout nejenom hardwareovou výbavu, ale taky se jednalo většinou o ty největší telefony na trhu s obrovitánskýma displejema. No a letos tuhletu řadu reprezentuje Samsung Galaxy Note 9, ten úplně nejnovější výdobytek toho, co Samsung dokáže do moderního smartphonu vlastně nacpat. Opravdu velikánský displej, to je něco, co řadu Note prostě reprezentuje a nejinak je tomu u Galaxy Note 9. Ten displej, který tady Samsung použil, je asi ten nejlepší, který dneska na trhu zkrátka můžete najít ve všech ohledech. Je tady Super AMOLED displej s příčkou 6,3 palců, takže skutečný obr a vězte, že je to asi to nejlepší, co dneska na trhu můžete najít. Máme tam QHD plus rozlišení, opravdu strašně jemný raster, perfektní zobrazovací schopnosti, pozorovací úhly, no a čitelnost na slunce je u tohoto toho displeje opravdu výjimečná. Po zobrazovací stránce tady opravdu zkrátka není co vytknout, ale velikánský displej zkrátka sebou někdy nese některé nevýhody a v případě Note 9 jsou to hlavně rozměry. Ten telefon je vysoký víc než 16 cm, je to skutečně obrovský zařízení a rozhodně se nevejde pohodlně do každý kapsy. Současně s rozměrama, tak tady máme taky vysokou hmotnost, která překročila 200 gramů, ale to je asi tak všechno, co by se dalo té konstrukci vytknout, protože jinak je ve všech ohledech naprosto precizní. Skvěle zvládnutý kovový tělo, přední i zadní skleněná strana, která perfektně lícuje a i po designové stránce se Note 9 opravdu povedl. Na rozdíl od jiných smartphonů dneska na trhu, které jsou hodně zaoblené, tak Note 9 sází spíš na trošku hranatější tvary a nevím jak vám, ale mně se tady to docela dost líbí. Kvůli zvoleným materiálům tak se samozřejmě na záda hodně chytají otisky prstů, ale s tím už se zkrátka nějak vyrovnáte. Mnohem víc rozhodně potěší použití stereo reproduktorů, který hrají opravdu hodně, ale hodně dobře. No a nesmí chybět ani voděodolná konstrukce s certifikací IP68, takže se vůbec nemusíte bát Note 9 potopit třeba pod vodu. S čím u tohoto telefonu musíte zkrátka počítat, tak je horší ergonomie. Ty rozměry zkrátka jsou znát, ten telefon se nedrží moc pohodlně v jedné ruce, natož aby z toho pohodlně jednou rukou ovládali, na to zkrátka zapomeňte. Jeho největší výhoda, kterou je právě ten obrovský displej, tak je zároveň částečně jeho nevýhoda a automaticky to zapovídá tenhle ten telefon mnoha lidem, který hledají prostě něco kompaktního, co můžou mít pokaždý pohodlně daný v kapse. Co se týče rozložení prvků na těle telefonu, tak ty jsou úplně standardní. Docela příjemně po ruce je zapínací tlačítko, ale rozhodně velikánská kritika opět směřuje na tlačítko Bixby, který prostě nejde změnit. Po vzoru řady Galaxy S9, tak se Samsung poučil i co se týče umístění čtečky otisky prstů, která je teď pod foťákem, ale není zas tak moc zřetelná, takže se vám často může stát, že si omylem prstem sáhnete na čočku foťáku. Samotná čtečka otisku prstů ale funguje naprosto precizně, což ovšem nemůžu v žádném případě říct o odemykání pomocí obličeje a oční duhovky. Tohleto odemykání se snaží konkurovat Face ID od Apple, ale opravdu z mojí zkušenosti musím říct, že to má ještě hodně co dohánět. Každý odemčení trvá zhruba 3 vteřiny a navíc ještě telefon musíte dost nepřirozeně držet v úplně vzpřímený poloze, aby vás telefon přesně viděl a opravdu to není úplně pohodlný. Co ale kritizovat rozhodně nemůžu, tak je výkon a hardware tohoto telefonu. Ten je tak nabušený, jak si jenom dneska dokážete představit a není asi na trhu dneska žádný telefon, který by vám dokázal nabídnout lepší výbavu přímo v balení. Samsung tady použil svůj nejvýkonnější chipset řady Exynos 9 s 8-jádrovým procesorem, no a ta nejvyšší varianta Galaxy Note 9 dokáže mít až 8 GB RAM a 512 GB vnitřní paměti, což společně s paměťovými kartama, který tady ten telefon taky podporuje, dává dohromady až 1 TB vnitřní paměti a já si vůbec nedokážu představit, že byste takovouhle paměť dokázali něčím zaplnit. Jelikož tady máme fakt obrovský výkon, tak Samsung ho musel nějak uchladit a proto zvolil novou technologii chlazení s pomocí kapaliny. Když jsem ale viděl video Generic Everything, kde tenhle ten telefon rozebral, tak tam žádná viditelná kapalina nebyla, takže těžko říct, jak to vlastně doopravdy funguje. Suma sumárum, ale dneska na trhu těžko najdete výkonnější telefon, než je právě Galaxy Note 9, takže pokud jste například pařmeni a rádi hrajete hry na telefonu a nemáte zrovna omezený budget, protože přece jenom pořádáte telefon za nějakých 25 tisíc, tak tohle je asi ta nejlepší herní mašinka, kterou dneska na trhu najdete. Ale výkon není všechno, na co Note 9 sází. Velikánskou novinkou oproti osmičce tak je foťák. Ten je fakticky stejný jako u Galaxy S9 Plus, takže tady máme
dvě čočky. Jednu klasickou a druhou s dvojnásobným optickým přiblížením, takže můžete docela snadno fotit úplně jiný typ scén, než jste vlastně doteďka byli zvyklí. Vězte, že ten teleobjektiv má opravdu velkou, ale velkou užitnou hodnotu. Obě dvě čočky foťáku tak mají optickou stabilizaci obrazu a vůbec poprvé tady Samsung použil umělou inteligenci. Ta dokáže rozpoznat scénu, kterou fotíte a podle toho upraví nějaký určitý nastavení, takže třeba obloha je potom trošku výrazně modrá, tráva může být trošičku zelenější, ale funguje to tady trošičku líp než u konkurence, která má dost často problémy právě s tím nastavením. Stejně jako S9 Plus, tak i Note 9 nabízí fotoaparát s proměnlivou clonou. Tam může mít dvě hodnoty, buď to 1,5 nebo 2,4 a ten rozdíl mezi tady těmi dvěmi clonovými čísly je celkem velký. Pokud fotíte na automatický režim, tak clonový číslo ovládá automatika, ale jakmile přepnete do profesionálního, tak se s tím můžete trošku víc vyhrát a potom vidíte, že například ISO je docela značně ovlivněný právě hodnotou toho clonového čísla. Jakmile se vám to clonové číslo změní, tak ISO se posune třeba až o 100 bodů a to může mít ve výsledku docela velký vliv například na digitální šum. Celkově vzato Galaxy Note 9 fotí naprosto fantasticky a je to jednoznačně jeden z nejlepších fotomobilů, který dneska na trhu najdete. Ty barvy, kresba a vůbec celkový podání těch fotografií, tak je opravdu až dechberoucí, že to vlastně leze z běžného telefonu. Pokud bych měl ale najít nějakou výtku, tak to bude portrétní režim, který Samsungu pořád moc nejde, dost často nedokáže zachytit ten správný objekt, který má být zaostřený a to pozadí rozostřený. Občas to vypadá dost neuměle a díky bohu, že si můžete to rozmazání pozadí nastavit ručně. Zkrátka v tomhletom ohledu Samsung ještě musí trošku zapracovat, protože například Google Pixel 2 nebo dokonce i iPhone X fotí portrétní režim opravdu mnohem líp. Předchozí generace Galaxy Note 8 opravdu hodně zaostávala, co se výdrže na baterku týče a Samsung se naštěstí chytil za nos a u Note 9 to konečně napravil. Osadil telefon akumulátorem o kapacitě 4000 mAh, což sice neláme žádný rekordy, ale konečně to udrží telefon v chodu minimálně celý den, ať s tím děláte skoro cokoliv. Pokud ho budete trošičku šetřit, tak se dokonce dostanete i na 2 dny výdrže, ale přece jenom Note 9 k tomu není úplně určená. To je prostě mašina, u které byste měli využívat ten její potenciál a zkrátka ji používat naplno. No a pokud byste přece jenom večer přišli domů a měli byste baterku vybitou a potřebovali byste ještě někam odskočit, tak využijte určitě rychlé nabíjení a potěší taky přítomnost bezdrátového nabíjení, což už je něco, na co si pomaličku začínáme konečně zvykat. Ale nebyl by to Galaxy Note, kdybychom tady neměli oblíbený stylus S Pen a to je opravdu něco, co Galaxy Note odlišuje od fakticky všech zařízení, které dneska na trhu máme, ať už jsou velký jakkoliv. Já osobně sice nedokážu ocenit na 100% všechny možnosti, které S Pen nabízí, ale vězte, že u Note 9 doznal několika zásadních změn. V první řadě je s telefonem spojený pomocí Bluetooth, takže vy ho můžete používat i na dálku. Tlačítko na S Penu teď může sloužit jako spoušť fotoaparátu, můžete pomocí něj dokonce fotoaparát otevřít nebo přepínat na selfiečko a používat ho zkrátka jako dálkový ovládání. Hodně zajímavá je technologie skrytá za novým S Penem, protože v tom peru není žádná velká baterka, ale je tam speciální kondenzátor, který se za několik desítek sekund nabije, jakmile to vložíte do telefonu a potom dokáže fungovat až 30 minut na jedno takovýhle nabití. Peru S Pen je samozřejmě taky do jistý míry upravený uživatelský prostředí, takže tady máme spoustu funkcí s tím perem spojených, ale kromě klasického kreslení nebo zapisování poznámek na displej, tak je tady třeba překladač, což je funkce, která se mi opravdu hodně líbila a stačí perem jenom najít nad nějaký slovo a ono vám ho to okamžitě přeloží do nějakého jazyka, který si vybere z Google překladače a hodně času jsem taky strávil u omalovánek. Jelikož je Galaxy Note 9 od Samsungu, tak samozřejmě nesmí chybit ani spousta softwaru od Samsungu. Jako základ posloužil Android 8.1 Oreo, s tím, že 9 dorazí jako update někdy v budoucnu, ale Samsung to docela hodně upravil. Máme tady úplně jiný uživatelský prostředí Samsung Experience, máme tady vlastní aplikace od Samsungu, vlastní ikonky a celkově to prostředí vypadá hodně jinak než na jiných androidích telefonech nebo dokonce na telefonech s čistým Androidem. Pro někoho, kdo má rád Samsung ekosystém, tak tomu asi nebude zas takovej problém, ale pokud třeba rádi zkoušíte i jiný značky, tak tahle ta změna od Samsungu není vždycky příjemná a co se mi třeba hodně nelíbí, tak je zdvojování aplikací. Máme tady 2 prohlížeče, máme tady 2 galerie, musíte si mezi tím pořád vybírat, zkrátka volit, co chcete jako výchozí a není to úplně pohodlný. Co ale rozhodně Samsungu nemůžu upřít, tak je skvělá optimalizace a i díky tomu výkonnému hardwareu, tak zkrátka mluvit o nějakém zasekávání nebo pomalém načítání aplikací
U Note 9 je naprosto zbytečný. Nic takového se tady zkrátka nekoná. Ten telefon je rychlej jako blesk, všechno je perfektně svižný a i ten software má tady tom opravdu velkou zásluhu. Galaxy Note 9 nabízí asi všechny výhody moderního smartphonu, který si dokážete představit. Je tady perfektní hardware, konstrukce, design, zpracování, nádherný display, skvělá baterka, vynikající foťák, opravdu nápaditý S Pen se spoustou užitečných funkcí, které když dokážete využít, tak vám dokážou opravdu hodně pomoct. Na druhou stranu tady máme taky pár nevýhod. Ten telefon je opravdu hodně velký, což ho automaticky zapovídá těm, kteří by chtěli něco hodně výkonného, ale zároveň kompaktního. Co se mi nelíbí, tak jsou taky Samsung aplikace a obecně agresivita, jakou Samsung upravuje software, ale to už je zkrátka něco, s čím už u něj musíme prostě počítat. Samsung už prostě jiný nebude. Hodně mě mrzela špatná funkčnost čtečky duhovky a celkově odemykání obličejem, ale naštěstí tady máme aspoň tu čtečku otisku prstů, která i když je trošku hůř matatelná, tak funguje naprosto bezproblémově a je na ní zkrátka spoleh. Galaxy Note 9 určitě není revoluční smartfon, ale je to asi ten nejlepší telefon, který dneska na trhu najde. Splňuje opravdu ty nejpřísnější požadavky, které od telefonu dneska můžete mít, snad kromě kompaktních rozměrů. Takže pokud chcete smartphone, který má perfektní displej, brutální hardware, skvělý foťák a obecně se o něm mluví hlavně v superlativech a nebojte se sáhnout trošku hlouběji do kapsy, tak Galaxy Note 9 je rozhodně něco, na co byste neměli zapomenout.